Ahoj, v dnešním videu vás vezmeme na Tiský stěny, na Pravčickou bránu a do Liberce. Máte se na co těšit, tak koukejte, uvidíte sami. Tak, dnešní den začínáme tady v Liberci, v obchodním centru a Fórum, myslím, že se to tady jmenuje. A jdeme si tady tisknout své fotky a dělat zase nějaké challenge, to vám ukážem všechno tady. Tak jo, když jsem mluvila o výzvách, tak tady vyměníme sadu na tisk sebe fotokiosku. Tak za chvilku uvidíte, jak to vypadá. Nějaký komentář, my se na ně pak rádi podíváme.